Drazí přátelé, já vás opět zdravím a vítám vás u pátýho dílu z naší Let's Play série na tuhle tu úžasnou 3D dobrodružnou akční adventuru jménem Dreamfall. My jsme se posledně dostali tady do této jeskyně, do tajuplného prostředí, který zatím nevíme, co je a kde jsme se tu vzali. Každopádně stalo se to krátce po tom, co nás připojili na nějaký přístroj a uspali nás. Takže snad tady konečně někoho najdeme a zeptáme se, kam jsme se to k sakru dostali. Tak jo, takže my jsme tady posledně vyšpali po tom žebříku, jestli se nepletu, tam dole se někde musí točit takovýto kolo, bohužel dolů se podívat nemůžu, protože tady ta hra to zkrátka neumožňuje. A vypadá to, že jediná cesta nahoru vede téhletou jeskyní, kudy teče ta řeka. Takže vypadá na nějakou punku, podzemní řeka, ale moravský kras to asi nebude, takže trošku se obávám, co tady ještě můžeme objevit. Zvláštní, tady to končí. Co s tím mám dělat? Tady nic není. No, uděláme ten náš skenovací pohled. Bohužel. Nic tu není. No, tak to jsme moc daleko nedošli, tak to pěkně začíná. A tady to vypadá divně, tady nějaká hromádka hlíny, nebo co to je? Nevím, by se teoreticky dalo nějakou odkopat nebo něco, ale nejsem si jistý. Nebo tadyhle, počkej, nedá se vyšplhat tady potom koření? To já se nemůžu podívat pořádně nahoru, ne, to nikam nevede. Takže bychom hupsili do té vody a nechali se spláchnout zase dolů, ale dolů, tam dole bychom se rozsekali o ten o to mlýnský kolo tam. No, ale něco mě říká, že tam dole, jestli se nepletu, byly ještě takový ty dveře zavřený, že jo? Tam byl nějaký chrám, nebo co to bylo? Tam by se teoreticky možná dali ty dveře nějak otevřít, ale zatím se nepřišel jak. Já jsem byl rád, že jsem vůbec přišel na to, jak roztočit to kolo v tom minulým díle. No tak počkej, tak to teda bude muset přijít na nějakou jinou cestu. Tak zase musím zase pracně slíst dolů. Aha, bezvá. To zase 10 minut polezeme dolů. To asi mohli ušetřit cestu, kdybych věděl, že to je nahoře slepý, tak jsem nepolezu ani. No nedá se nic dělat. Evidentně jsme tu něco museli přehlídnout, anebo že bych... Počkej, teda vlastně bylo to lano. To lano něco znamená. Aha. Evidentně to je důležitý, protože kdyby jsme se už neměli vracet, tak to lano tady nebude, ale z nějakého důvodu. Ale co tohle to? That egg thing fit right into the socket. Aha. Já jsem si to mohl vzít sebou. Aha. Hele, nedá se s tím teďka otevřít dole ty dveře? Já nevím, jestli se mi tam chce jít, protože tam je ta potvora nějaká, který to tam hlídá. To bude nějaký magický artefakt, který by nám mohl otevírat dveře, ne? Já bohužel tuhle hru nikdy nehrál, takže nevím, co tady s tím mám dělat. Ale něco mě říká, že jako ty dveře tady jsou jak pěst na oko, nebo ten vstup, že tam by teoreticky něco mohlo být. Ale tím asi nevím, jak bych to použil. No a aktivní to není, to je divný. Ale něco tady určitě je, něco to bude znamenat. Tak jedině to použít, ale možná, že bychom si tím posvítili v té chodbě nahoře, ale už tam nic není, ne? Tam to vypadalo, že je to úplně prázdný. Jak se teď dostanu nahoru? Po tom laně. Jestli teda bude mít holka jedna dobrou fyzičku na to, aby to vyšplhala. Nevypadá. Moc se jí šplhat nechce, kurně. Není to aktivní. Tak jedině zase, že bychom tu měli vzít téhle potom kole nahoru. Svízce. To by mě zajímalo, jak zvládá se držet toho dřeva a ještě v ruce držet tu lucernu, jako, nebo ten artefakt, nebo co to má.
zajímavý. No, chtěl vidět, jak by se takhle zachytila, když má v jedné ruce tohleto, tyjo. No, dobrý, jo, nevadí. Přemýšlím, co by teda jsme s tím nahoře mohli dělat, ale... Nevím, jestli by to takhle mělo vypadat, jako v té hře, jestli to není trošku nějaký bug. Protože aby takhle držela v ruce předmět a lezla po žebříku, to mě úplně jako z herního designu moc nevypadá, jako, nebo nepřipadá jako, že by to tak mělo vypadat, nebo takhle, že by to mělo být. Podle mě by to vůbec neměla držet v ruce, podle mě by to měla být v inventáři. Ale nevím. Je to hra z roku 2006, tak musíme brát v potaz, že ne všechno v té hře je dokonalý. Tady nic není. Prázdný. Aha. To něco znamená. Co to je? Those glowing symbols look like they're etched right into the rock. Aha. Those glowing symbols look like they're etched right into the rock. Co mi říká, že budeme muset zahrát melodii, kterou jsme slyšeli dole, tam si pobrukuje ten, co to tam hlídá, ale jestli to bude jako v třetím díle, protože tam byla podobná situace, tak si myslím, že to bude muset nějak zreplikovat, ale tam byly 4 symboly a ne 3. To neznělo. Čiže jak to bude tohle? Vůbec nejak jsem to udělal, ale dobře. Co jsem to tady mačkal, kurně. I tenhle to je nejvyšší tón, tenhle ten vlevo, pak je takový střední tón a pravý tón. A jak ono to znělo? Nejdřív vysoký tón. Pak střední tón. Vysoký. A nízký. Tak bezva, takže evidentně má to něco spojitost s tím třetím dílem aspoň. Čiže jak já to prolezu. No i kam se to dostanu. A kde nechala tu lucernu? Nebo ten artefakt? To za náma zavře, už se nebudeme, no jasně. A už se nemůžeme vrátit zpátky. Tyhle to vypadá na nějaký sklep. Kdo ví, co tady... Doufám, že to není nějaká mučírna nebo něco. Dá se tady něco aktivovat, nebo... Trošku mi to tady chybí, jako v každé adventuře vždycky si můžete prohlížet nějaký nepodstatné objekty a tady teda zatím nic moc prohlížet nemůžu. A těma dveřma už fakt neprojdu? No tak to znamená... The tunnel just vanished. If I didn't know better, I'd say it was magic. Magic, no, holčičko, zvykej si. V tomhle světě bude totiž všechno trošku jinak. A wooden wheel. What is this place? I must be dreaming. Já se to taky ne... Ty buči, ona to řekla jako divně, že se jí něco nezdá, ale ona spíš, jestli se jí to nezdá, ne? Co to je? To je nějaká rakev tamhle? Co to je? To vypadá jak... Jak rozbitá zářivka, ne? Nebo nějaký světlo ze stropu. To asi nebude zářivka zrovna.
It's locked from the outside. Zamčený zvenčí. To třeba zaklepat, to by nešlo. It doesn't look very solid. Nebo to rozkopnout. Jasný. To byla nějaká alchymistická laboratoř, ne? Ty jim vede tady. Co to tady je? Ty nějaký parní stroj? That machine looks brand new. It definitely doesn't fit in with the rest of the stuff down here. To bych řekl, že se to nějak trošku nehodí k těm ostatním věcem. Hele, tady nějaký okno, tam by se dalo podívat ven, ne? Třeba. Tady určitě budu moct asi něco... Tyjo, to je nějaká pověšená šunka, nebo co to je? Doufám, že tady není nějaký řezník nebo něco, ale tady nějaký demijohn. All this stuff. It's like something out of a fantasy role-playing game. Jak z nějaké počítačové hry, no, tyjo. Ale jsme tak, tady mají celkem normální. Tak co tady mám dělat? Ty jabka. Who stores food like this? I don't think I'm in Newport anymore. No, to odhadla holka, má dobrý postřeh, to odhadla, že už asi není v Newportu. Tak ale co mám dělat? Pardon. Tak, dobrý, snad jsem si nehnul s mikrofonem. No, tady máme nějaký kladivo, tak já, bej to na mě, tak vemu kladivo a rozmlátím ten stroj, celý by to tady vybouchlo a bylo by to. Jo, ono se dá jít nahoru po schodech, tak to je. To je hospoda! To je hospoda! No tak konečně můžeme se jí ožrat. Pak jak si tady něco načepoval. That beer tap looks out of place. It's too shiny and modern. Moderní pípa, jo. On třeba nebude tak úplně jako zaostalý svět. Benrima. Visitor. What are you on about, Bryn? She's standing right next to you. Hello? Oh, blessed be the sixth child, you startled me. You speak English? Oh, thank God. Listen, I'm not sure what's Speak what? Who are you? Where do you come from? I don't know. I think I'm dreaming. It's just that no matter what I do, I can't seem to wake up. Dream? This is no dream, child. Do you need me to pinch your arm? What? No. No, that's... I'm... The twins, they did something to me. Something... How did you get in? We don't open until midday. Open what? The inn, child. What do you think? Are you soft-witted or... By the balance, you're from... From the other side, aren't you? What? Gracious me. Another shifter. Why do they always end up here? Another what? You must go see Minstrom Magda immediately. She will explain everything. Minstrom Magda? Leave now, but be cautious, and don't speak a word of this to anyone. They have ears everywhere. Look, I don't know what's going on, and I don't know what a shifter is, or why I'm supposed to see this Magda person, and... I understand that you are frightened, child. You don't understand. I have absolutely no idea what's going on. I'm almost starting to think that those stories Charlie told me about April Ryan are true. Did you say April Ryan? Yeah. Do you know her? No, I don't recognize the name. You need to see Minstrom Magda, child. I guess I don't have a choice, dream or no dream. Where can I find her? She moves around, but Blind Bob ought to know where she is. He's right outside. You can't miss him. Blind Bob, Minstrom Magda, underground cities and strange monsters. I feel like I'm inside some kind of fairy tale. All right. I'll go talk to, Blind Bob. Thank you.
What's your name? Benrima Salmon, child. I'm the innkeeper of the Journeyman Inn. If you ever need anything, come see me. I'll help you the best I can. I'm Zoe, and thank you. I'm sure I will see you again. You're the only person I know in this place. Takže ono to vypadá, že najednou ta ženská, ta hospodská, najednou se celkolo a věděla, o co jde, že jsme přišli z nějaké druhé strany a že pravděpodobně nejsme první, když tam říkala, že vždycky skončí u ní. To vypadá, že před náma už někdo taky prošel a to by mohla být ta April. Protože jakmile vyslovila to její jméno April, tak znejistila. Evidentně ji zná, takže tady musela být. Taky. Takže leda, že by se taky přesunula tady do toho světa? Já nevím, co se s ní stalo. Protože ve třetím díle v podstatě o ní moc řečený není. Apples? Sure looks like apples. But I'm not taking anything for granted anymore. Ale paní hospodská, nemůže si načepovat aspoň trošku pivečka. That beer tap looks out of place. It's too shiny and modern. Jsem z toho trošku zmatená. Trošku bych tady udělala nějaký mejdan. Abych se z toho zpamatovala. Třeba se tak ožeru, že se probudím zase zpátky ve 23. století, ne v 21. ale ve 23. tak. I don't know any of these titles. A Bestiary of the Southlands. Okay, I don't want to know any of these titles. Bestiář jižních zemí, to mi trošku připomíná Harryho Pottera. Unlike most things in this place, that fireplace feels comfortably familiar. No, vlastně v Harry Potterovi, že jo, tam je ta odbočka s tím, co hledá nebo sbírá ty zvířata, že jo, jak jsou ty podivuhodný zvířata. Jak se jmenoval ten film, teďka půjde do kina druhý díl, mám tušení. Tak ten přece se psal nějaký ten bestiář nebo něco o těch zvířatech. A pak v Harry Potterovi tam o tom se někde baví, že to mají jako učebnici tu knížku. Nevím, jestli jste viděli ty filmy. Tak jdem ven. Prozkoumáme to tam, co nás tam čeká. Ty journeyman. U poutníka, aha, takže journey, to bude něco s cestováním, že jo? Cesta nebo poutník nebo něco takového. Ty mere. Vypadá to jako středověk, ale mají tady lítající vzducholodě a podivnou věž, která se tyčí až nad mraky. Takže si úplný středověk to nebude. Tak. Tady někdo žebrá. No ale evidentně jsme se dostali do stejného světa, kde byla ta April, protože tam to bylo taky v zimě, jestli si pamatujete na ten souboj s těma vojákama. A bojovali s těma letěma, člověče. Ale tady jsou v tom městě asi, co tady hlídají, tak proč s nimi bojovali? He's guarding the gate. Stráží bránu. Excuse me, what's through this gate? It's closed. Step back. I haven't stepped forward. You're in violation of Azadi martial law regarding loitering. Move along. Okay, fine. I won't loiter. Dobrý, zatím nikomu není divný. Jak vypadám nebo tak, takže evidentně jsem celkem zapadám. A je zvláštní, co se to tady točí? Nějaký parní stroj, fakt jo. They must have just installed these steam machines. They look brand new. And they definitely don't fit into the whole medieval look of this place. To se nějak fakt nehodí, ale proč tady mají parní stroje, pro boha. Co jsem to chtěl říct, že už nevím. Ne, že jsem celkem zapadá, ale že je divný, že tady všichni mluví anglicky. Nevypadá moc přátelsky. Tyjo, to nevypadá na koně. My jsme se s ním pokecali, třeba je to ten Bob, který ho hledáme. The traffic appears to be backed up. No one's getting through. Dobrý vědět, že i v těchto těch světech, nebo tady v tom světě, mají taky dopravní zácpy. Čekaj, jak si s ním promluvím? He doesn't look very happy. Nevypadá moc spokojeně, no to já taky ne. May the six grant me strength. As if this morning hasn't been trying enough. And what do you want, girl? I... On second thought, don't tell me. I'm not in the mood for idle chatter.
but I... Magicals? Damn ghetto rats. And those rebels. More like terrorists, if you ask me. Not a day goes by without them troublemakers making trouble for the rest of us. They should stick them on a boat and send them out to sea, so as they don't bother honest humans trying to make an honest living. Call themselves freedom fighters, the terrorists do. But it's because of them that I'm stuck here. Again! Freedom! Freedom for who? From what? It's not like the Azadi are keeping us imprisoned. In fact, life's a damn sight better than it was before they came. If this is oppression, I don't want to be liberated. Okay. Sorry for bothering you. You're not the only thing bothering me. I'm getting that. Goodbye now. If you could take this traffic jam with you, I'd be even happier to see you go, if that's even possible. No, tak tady v tom krátkým, ale výživným rozhovoru jsme se dozvěděli pár zajímavých informací. Magické rasy, ghetto, teroristi, zbouřenci, dopravní zácpy, Azadové, který tady asi to okupujou, že by to byli ty vojáci, teoreticky. That's not going anywhere. Don't they have, like, wagon mechanics in the city? Určitě tady nějaký opravář vozů bude. S tím asi něco budu muset udělat. Třeba pustit ten vůz dolů, aby tam to projelo tu zácpu, jo? A ne, to asi ne. To by bylo moc drastický. Tak tady je ten nějaký žebrák, s tím si určitě taky můžu pokecat za tenhle. I need to get this book returned to the library, but they've closed off Coldstone Gate for security reasons. Oh my. Aha. Takže mají tady knihovnu a půjčujou knížky. Dobrý. Ben Rime said I would find this blind Bob guy right outside. Could that be him? He looks blind. Ah, tak to by bude ten slepej Bob, to jasný. Arms for a poor old blind bastard with no home no hearth. I'm so sorry, I don't have any money. Ah, well, I'll let you in on a secret, Rose Petal. Blind Bob's happy he don't have no home no hearth. Had those, hated them, left to begin a career in beggaring. Now a pauper's life is a king's life. Freedom, fresh air, no strings, no stress, no bleeding taxes. Aren't you cold? You think, but no. Had a bit of an accident with a fire charm when I was a wee lad. Left me permanently temperate. It's actually quite pleasant. But what about that whole being blind thing? That can't be good. Oh, that. It's theoretical. Theoretical? I could have been blind. Had an accident with a chemical spell when I was a wee lad. Near burned me eyes out. But it didn't. No, no, not at all. Missed Blind Bob's face by a mile. Could have burned me eyes out, mind you. Could very well have. So I'm theoretically blind. Of course, theoretically blind Bob is no proper name for a beggar. So I just use Blind Bob nowadays. That's me, that is. Okay. Hello. Tak, potřebujeme pomoct. Can I ask you a question? You can ask. I might answer, I might not. Fair enough. I'm looking for someone. The innkeeper said you might know. Her name is... Hold it right there, Rose Petal. Tit for tat. Them's the rules. What do you mean? If you want Blind Bob to do you a favor, you do him one first. Tak co? Okay, jdeme mu na to asi, jo. Fair enough. What do you want? Just so you know, I don't have any money. Well, Rose Petal, you seem to be cozy with old Ben Rima in there. Now she makes a robust mulled wine. Just the thing for a cold winter's morning. No, jasný. But Ben Rime, she don't take well to Blind Bob sitting on her doorstep. And she don't willingly part with her wares without recompense of sorts. You want mulled wine? Oh, a bottle would do nicely, Rose Petal. Mind, it's the good stuff now. Made with Mrs. Mullins' mixed spices. Mulled wine made with Mrs. Mullins' mixed spices. Fine, I'll see what I can do. Oh, thanks, Petal. You've made a theoretically blind man happy. Don't mind me, good sir, madam. Tak aspoň, taky už víme, že stejně jako v jiném světě, tak i tady prostě bezdomovci chlastají jenom víno. Počkej, já potřebuji teda svařený víno a to teda mám asi z tohohle toho lokálu hospodského, ne, někde. To je koště?
koště pro čarodějnici? Asi ne. Nejsme v Harry Potterovi, kvůli, já si to musím připomínat. Ale když to vypadá podobně. A ten tady dojet, člověče, ten pak nějak záhadně odešel, ten co tady seděl. Jakmile slyšel, že mluvím o April, tak prostě se zvednul a odešel. Ten určitě hraje nějakou roli. Já jsem si už, když jsem ho viděl poprvé, jsem si říkal, není to ten, co tam s ní April byla, jak tam bojovali s těma vojákama? Možná, že to bude on. Hello? Yes? Oh, it's you. What can I do for you, child? Chci víno. I spoke with Blind Bob, but he wouldn't tell me anything. Ah, yes. Tit for tat. Given a chance to bargain, Blind Bob will take it. What does he want now? Mulled wine. He wants mulled wine made with, Mrs. something or other spice mix. Mrs. Mullins mixed spices. For a beggar, Blind Bob is quite particular. I don't know what to do. If I can't find Minstrel Magda, I can't get home. If I can't get home... Calm down, child. I will help the best I can. I have red wine and I can heat it up for you, but I'm all out of spices. I was supposed to receive a delivery this morning, but no one has been by yet, and I cannot leave the inn to get them myself. Maybe I could pick up the spices for you. You could. I buy my spices from a merchant at the Southgate Market. His is the first stall on the left when you walk down Irede Avenue. Just tell him Benrime sent you to pick up her order of Mrs. Mullins' mixed spices. And be sure to mention that I'm not happy he did not make his delivery as scheduled. I will put some wine on the boil while you are away. Thank you so much. You're welcome, child. Run along now. Wait, how do I get to the market? The quickest way would be through Old Town, but they've closed it off this morning. You'll have to go the long way around. Walk east, towards the tower. When you get to the tower square, go south. That will take you onto Irede Avenue, which leads all the way down to the south gate. East, then south. Okay, thank you. Takže budeme muset ještě sehnat nějaký koření a vám říká, že to nedodali, taky tušení, že asi vím proč, protože tam je zácpa. A to budeme asi muset nějak vyřešit, i když nás teda posílá na tržiště. Ale viděl jsem, že se tam ještě můžu zeptat na jiné věci. To by mě zajímalo. Hello? What? Tak, jižní brána, to víme asi kde je, to nás navigovalo, ale co ta angličtina? How come everyone speaks English here? English? No, child. We speak all tongue, as do you. All what? All tongue. Now then, it is the common tongue of our world. But we're speaking English now, right? No. Naven is a magical tongue. It is learned quickly by those who know how to listen. Really? So, what? I can speak a magical language? That's incredible. Incredible? No. It is quite ordinary, child. Zajímavý, takže oni nemluví anglicky, ale nějakým speciálním jazykem? A prostě si všichni rozumějí, i když každý mluví jinak. To jsme potřebovali v dnešním světě. Hned by to bylo lepší na světě, kdybyste všichni rozuměli. Tak, otázky. Mám tisíce otázek ohledně tohoto místa, jasný, jdeme na to. I have so many questions about this place. I don't even know where to start. You should start with Minstrel Magda, like I told you, child. Okay, I will. Já vám teda moc nedala na výběr, no. I should get going. Have you spoken with Minstrel Magda yet? Not yet, no. We'll talk when you have, child. Dobře, tak jo, musíme ho někde najít. Když to jméno si prostě hnedka nezapamatuju. I když ho vidím napsaný, tak prostě už nevím, jak se jmenoval. O něco od M, tak ho snad někde najdeme, ale nejdřív budeme muset sehnat teda to koření do toho svařeného vína. Tady tohle vypadá nějakýho lázeňskýho toho, co tady vykračuje z holí. Jo. To je Istanbul, ne? Jo, co ty stany tam? To je, věš, takový mrakodrap. Tak vůbec někam jsem se to teďka dostal. Jsme asi možná u té jižní brány, ne? Tohle, co tady dělají ty stany? To je jak... To je nějaká oblehací armáda, ne? Tyjo, nebo tady jak... Kdyby tady tábořil nějaký vojsko. Ty taky lešení tam. Zeptáme se, třeba tenhle něco bude vědět.
I like to come here in the mornings to admire the tower. Isn't it amazing? And to think a decade ago there was only a decrepit temple here. Takže než tady postavili tu věž, tak tady byl nějaký starý chrám. Evidentně ten chrám asi zbourali a postavili místo něj tu věž. Kdo ví, co pak je v té věži? To bych se docela rád podíval. They say there are new recruits on the way. I'll be glad to see some fresh blood around here. If I'm lucky, I might get transferred somewhere warmer soon. Tak evidentně moc nadšený z toho, že tady jsou v té zimě, asi nejsou. Ale je to teda nějaký vojsko, který jsem asi dorazil. A oni tam něco mluvili, že to tady okupujou. Jo, to říkal ten u toho vozu. Že to není okupace, že jim vlastně pomáhají, nebo co? Nebo to tak vyznělo, že jako byl spokojený. Only Trueborn are allowed inside without an escort, citizen. You'll need the proper paperwork if you seek an appointment. Aha, čistokrevní občané tam můžou. Co to znamená? Tak, po tom lešení bychom se tam evidentně mohli dostat, ne? Já teda vůbec nejdu po hlavní dějové lince, já bych měl asi teoreticky hledat to koření, ale už mě to nedá. Já když můžu něco prozkoumávat, tak mě znáte, že jo, z těch her, jak to vždycky hraju. Vždycky jdu po všem možným, jenom ne tam, kam mě posílá hra, protože člověk se snaží odhalit nějaký skrytý věci nebo něco, ale evidentně asi tady nemám jinou možnost než jít tam, kam nás hra posílá. Tady je to zamčený. Taky bylo celkem zajímavý. Jsem se takhle s někým bavil a někdo mluvil, tak neříkali o bože nebo něco takového. Všimli jste si? Říkali u šestice a nebo co tam něco říkali. Evidentně tady má jiný náboženství. Bylo taky takový zajímavý. Počkej, kam mám jít? Téhle tudy, jo? Jsme na nějakým kopci, jo? To tak vypadá. Je taková prostě cesta prázdná. Kam nás to asi zavede? Ježišmarja, už jsme zase někde. Aha. To je další parní stroje. Na co tady mají ty parní stroje? Dobře, nebudu vám kecat, já tuším, na co jsou. Ale myslím si, že jejich účel se dozvíme až v třetím díle. Myslím si, že k čemu jsou, se dozvíme až v té další hře, jestli se k ní někdy dostaneme. Já to tady vůbec nepoznávám. V tom třetím díle je to město trošku jiný. A hlavně nebylo v zimě. No, nevadí. Tadyhle se asi nikam nedostanu. Co to je za... To je nějaká... Nevím, co to je, vypadá nějaká hospoda. Dá se vlízt dovnitř? Nedá. Myslíte, že by poznal, že bychom tam to koření nedali? To, co to je? It's some kind of steam technology with lots of gears and levers. It must be pretty new, seeing as it's all shiny still. To mají prostě zapojený do toho baráku, do té zdi. Tady asi nemůžu, tam je to nějaký zablokovaný, ale tohle vypadá jako tržiště, tady bychom něco mohli nakoupit, jo, co to je? No evidentně tady neznají koně. To je zajímavá věc, že neznají koně. Ale jak je to jiný svět, tak tady má asi jiný zvířata. Hello. Hello! What a wonderful morning we're having. How may I be of service today, young lady? Koření. The innkeeper at the Journeyman sent me to pick up an order of Mrs. Mullin's mixed spices. It's for... Mulled wine! Yes! Oh, Ben Rime boils the best cauldron in town, she does. Absolutely wonderful. I'll have them sent right up. Fantastic. Next! Hold on. Ben Rime needs the spices right now. You could just give them to me and I'll deliver them for you. Why, yes. Yes, I could give the spices to you. What a wonderful idea. Saves me from having to deliver them, doesn't it? Fantastic. No problem. None at all. Except... Except what? There's a tiny problem. Nothing major. Nothing that can't be solved. Why, it's barely worth mentioning. You see, the thing is, I don't actually have any spices at all this morning. I see. Isn't this the spice stall? Ben Rime told me to go to the spice stall. Well, then you've certainly come to the right place. I sell spices and little else.
In fact, I'm the exclusive distributor of Mrs. Mullins in Mercuria. Best spice mixers in the Northlands, or any lands. It's just that, well, my delivery is a tiny bit delayed this morning. Really? How delayed? Oh, I'm sure it'll be here any... quite a bit, to be honest with you. Quite a bit. Takže vypadá to, že koření asi z něj nedostaneme. Třeba ještě někde jinde. I really need those spices. Can't I get them anywhere else? Where there's a will, or, you know, a spell, there's always a way. Except in this case. This is the only store that carries Mrs. Mellon's mixed spices in Mercuria, I'm afraid. I really do need those spices. Like, now. I wish I could be of more help, young lady. But as long as the ghetto's closed, the carriages are stuck in Burrow Crook. The ghetto? Oh, you're an out-of-towner. Welcome to Mercuria, etc., etc. Wonderful, wonderful. So what about the ghetto? Right. Well, the Azadi have set aside a section of Old Town for the Magicals. That way they can be with their own. We don't bother them, they don't bother us. Fantastic, wonderful. Why can't the carriages come through? Well, once in a while the Azadi help the Magicals weed out undesirables. They close the ghetto down, search the buildings for criminals and contraband. Sort of spring cleaning, if you will. And your supplier is stuck in, what, traffic? On the other side of the ghetto, up Burrow Crook, towards Coalstone Gate. Why, right below the journeyman. I just came from there. Right, so you... Wait. Why don't we help each other out, eh? If you pick up my delivery of Mrs. Mullins' mixed spices, our specialty, and bring them back here, I can give you Benrime's order. Asi to přijmeme, protože nám stejně nic jiného nezbyde. I guess it beats waiting around. Fantastic! You'll want to speak with Harry Kinran. He's a bearded fellow, a tad ornery, but a decent fellow at heart. He'll be up Burrow Crook, right below the Journeyman Inn. You can't miss him. Ask him for Mrs. Mullen's mixed spices. He'll try and get some money from you, but the order's been paid for already. Guy with a beard, wagons, Burrow Crook. Okay, I'll try my best. Come right back here with the spices, and I'll give you Benrime's order. Wonderful, fantastic. Můj instinkt mi říká, že to bude ten, co jsme se tam s ním bavili u toho vozu. Ale tak to tady ještě prohlídneme, než někam vyrazíme, protože to je typická hra. S otevřeným uvozovkách světem. Vždycky musíte někam běžet, tam se něco dozvíte a pak zase musíte běžet přes celé město zpátky, aby se tam něco vyzvedli a pak se zase vrátí přes celé město. A takhle narůstá čas hratelnosti u těle těch her. Typicky, počkej, on, dá se s ním mluvit? Dá? Bych radši pivo. No, thank you. I'm not hungry. Very well, dear. Come back if you change your mind. Taky tam bylo zajímavý o tom ghetu, že tady jsou nějaký magický rasy, které teda zavřeli do toho ghetta. Evidentně tady je nějaký problém s rasovou tolerancí, jak bych to asi řekl. Zkrátka, že tady prostě nelidi zavřeli do nějakého starého města nebo nějaké části města. Co pak to je, ryby? Koupili bychom nějakou rybu? Fish. My father and I are visiting Mercuria for the day. We live up north, in the farmlands west of the forest. It's not often that I get to see the city. A to vypadá na ty nepodstatný dialogy. Best. This market used to be crowded before the Azadi closed these gates. Now most people go to the west gate. Takže opravdu ty vojáci to jsou nějaký ty Azadové, kteří to tady teda z nějakého důvodu okupujou. A nemají rádi ty magické rasy, které teda uvěznili někde v tom ghettu. Dobře. Takže už se nám tady rýsuje nějaký konflikt. The Azadi have brought us peace and prosperity. So what if there are soldiers everywhere? I think it's a small price to pay. Tak, a některý tyhle ty obyvatelé té Mercurie, nebo jak se jmenuje tohleto město, tak jsou s tou okupací spokojení, že si myslí, že jim přinesli mír. Dobře. Tady je další parní stroj. These machines are really noisy. I wonder what they're used for. The ghetto's closed by order of the office of the emissary.
getu asi dělají nějakou razy, proto tam nikoho nepouštějí. The south gate was where all the business from the harbor came through. Nowadays that's over by the new harbor, by the west gate. Tak dobrý, všechno je u západní brány, ne u té jižní. Jižní brána už je prostě pase. Teďka se všechno bude dělat tam, dobře. Nothing to see here, citizen. Move along. Nikam mě nepustěj. Co tohle stvoření tady chodí? Hej, na to se dá vylíst? Že bychom se povozili tady na tom kolotoči? To je nějaký mlejn, ne? Nebo něco? Bohužel, ne, nedá se nic s tím dělat. Dobře, tak se asi vrátíme zase zpátky na druhou stranu města. Již tady je nějaká otevřená brána, tam jsme ještě nebyli. Co tyhle dvířka? S tím se taky nedá nic dělat. Ježíš, tady je prostě další cesta někam nahoru. A tady tudy jsem nešel, ne? Co se vypadá, ty baráky, jak jsou takový zvláštní? Even here on this deserted street, they're really serious about this industrial revolution of theirs. Průmyslová revoluce a berou to evidentně smrtelně vážně, protože parní stroje na každém rohu. Byť postrádá jakýkoliv význam. These doors and windows are all locked or boarded up. Does anyone even live here anymore? Tady nikdo nebydlel. Je odtaď asi vysídlili ty magické rasy, to vypadá. It doesn't look like anyone lives here anymore. Prostě opuštěný baráky. Takový město duchů trošku. It doesn't look like anyone lives here anymore. Taky nikdo nebydlí. Všude je to opuštěný, ale tady někdo bydlí asi. Tak se tady svítí. Ale nikdo... Nikdy nic prostě. Ale někdo tam určitě bude někdy. To je nějaký kostel nebo co to tady je? Vůbec nevím kam jdu. Padá to na nějaký kostel. Tenhle zámek asi nebude elektronický. Jako tam v tom městě předtím. Co to tady je? That tower looks like bad news. I'm not going in there. Nechce se jít tam. Tohle co je, to je nějaký zvonek nebo co to je? Těžko říct, takže to nebudem pokoušet. Tyhle, tahle ta věž, která mizí v mracích, to je fakt divný. No dobrá, takže se vrátíme tam, kam nás hra posílá, protože evidentně tady ještě nenastal čas, aby jsme se sem někam vypravili něco hledat. A snad pohneme nějak s tou zácpou, protože evidentně zásilka zboží pro toho obchodníka uvízla někde v zácpě a tudíž nám ji nemohl dopravit, nemohl ji dopravit ani tej hospodsky. Co se dá dělat? No, zvláštní městečko, není úplnej středověk. Když se na to podíváte, ty baráky nepůsobí úplně jako... Jo, jsou tady hradby, kamenné zdi. Ale je to takový ten, v úvozovkách bych to řekl, pohádkový středověk. Nebo jak bych to pojmenoval. Takový pán prstenů nebo něco, taky si vzpomenu na ty lokace, které tam byly. Vidíme, co nás tady ještě čeká dál. No tak. What are we doing with this one? He was caught inside the ghetto, selling medicine to the magicals. You know what that is, don't you? Treason. Treason against the Empire, and Sadir that have your head off. In a second. Any humans who get involved with the magicals are traitors to their race. That might not warrant an appointment with the Blade here in this goddessless city, but we'll find a way to get you shipped off to Sadir. Move it! Tak evidentně tady... Jak zmizeli? To je nějaký kouzlo. Prostě najednou zmizeli. No, vedete tady, říkám, mají nějaký problém s rasovou čistotou lidstva, nebo jak bych to řekl. Evidentně se jim nelíbí ty magické rasy tady těm Azadům, nebo kdo to je. A kohokoliv, kdo jim pomáhá, tak trestaj. No? Make a donation to the welfare of old blind. No, ty chceš to víno vlastně. To vypadá, že tady budeme se nejdřív něco udělat s tím letím. Tak co se tady stalo?
What in the name of the Mojal do you want? The Six. I don't worship no Mojal. Never heard of the bugger. Listen, I... Ye gods. I mean, goddess. There's only one. Blessed be her name, etc. You are so annoying. Listen to me. I just spoke with the spice merchant at the Southgate Market. You'll have to wait until they reopen the ghetto, just like everyone else. Well, he sent me to pick up a delivery of, Mrs. Mullins' mixed spices. What? No, that's, all right. It's irregular, but I reckon I can part with it for a fair price. He said it's been paid for already, and that you'd probably try to weasel more money out of me. For the love of... Just tell him we'll sort it out when I get down there. Mind you, it could take a while. Doesn't look like they're reopening the ghetto anytime soon. I'm sorry, but he said he needs the spices right away. He's out of stock. I keep hearing this buzzing sound in my ear, but I don't see any black flies around. Only you. You can ignore me all you want, but I'm not leaving. If you think you're having a bad day, you should try mine on for size. By the Mojals. I mean, by the grace of the Six, blessed be their names. If you'll leave me be, I'll give you the bloody spices. And now, for the love of the goddess and for the sake of my sanity, let me be miserable in peace. Absolutely. Won't bother you again. Thank you. Tak to bylo celkem snadný dostat to koření z něj. Teď máme vlastně možnost asi rovnou jít do té hospody, ne? Nebo mám odníst to nejdřív tomu obchodníkovi? Kaž, co s tím můžu dělat? Mrs. Mullins' mixed spices. Dobře. Já nevím, měl bych být poctivý a donést mu to, ne? I když ten sáček nevypadá, že by byl nějak extra velký a že by mě toho dal dostatek, aby to stačilo, ale snad jo. Nejblbější na tom to, že prostě musíte obcházet tyho takhle půlku města, no. Ale mohli bychom využít ještě a podívat se takhle. Co to tam je? That tower is simply amazing. It's quite literally a skyscraper. It must have taken ages to build. It looks brand new too. Nová, jo. Tak tady asi nic není, ale tam se mi zdálo, že něco svítí, ale to není ono. These guards really stick out. You can tell they're not from around here. Dobrý. Necháme to zatím bejt a půjdeme teda dodat to koření, ať to máme za sebou. A ať se pohneme v příběhu dál. Jsem zvědavý, co po nás bude ještě chtít, tyjo, aby nám to koření dal. Možná jsem se pak na něj měl vykašlat a rovnou to koření vodný z té hospodské a bylo by to nejjednodušší. Ale já už jsem prostě takovej dobrák, no. Když jsme se na něčem dohodli, no tak to splním, no. Třeba to bude mít nějaký pozitivní vliv na dopad té hry, kdo ví. Tak mu dáme koření. Hey, I got your spices. That's wonderful! Fantastic! What spices? Oh, for crying out. You asked me to pick up your spices, remember? Yes, yes! Ah, yes, I remember! Mrs. Mullins' spices! Oh, goodness me! Thank you, young lady! How indescribably wonderful! You're welcome. Now, about Ben Rime's order? Who? Ben Rime! Oh, yes! One pouch of Mrs. Mullins' mixed spices for the best mulled wine in Mercuria. Thank you. Fantastic! Wonderful! Enjoy your day, young lady, and do come back! To je divná osoba. Pořád vyšel tak nadšenej. Tak jo, tak teda zase vrátit zpátky to koření teda, nebo doručit ty hospodské. Uvidíme, jestli nám z toho uvaří to víno. Ona určitě řekne, že ho je málo a že ho budu zase muset tady od toho obchodníka dostat zpátky. To je úplně jasný. Ale ne, třeba ne. Třeba to jenom zbytečně komplikuju. Tyhle ty věžičky, to mě připomíná takovou tu jednu civilizaci ze Star Wars. Tak já nevím, v čem kde to bylo. No vlastně možná v prvních Hvězdných válkách, ne? Myslím v těch nových,
Mecha, nějak tak se jmenoval ten film. Jak je to na té planetě, kde je ta princezna taková. Nebo ta královna, nebo co ono to tam je. Tak tam je takový měděný střechy a kulatý věžičky. Tak, hospodská je tady. Taky předáme koření. Hi, it's me again. I'm not blind, child. What do you want? It wasn't easy, but I got the spices. It took you long enough, child. Did you get lost? No, but I had to do a lot of running around. It doesn't matter. I have the spices now. Good. There's a pot of red wine in the kitchen. Mix the spices in, let it boil for a while, and you have mulled wine. Thank you so much. I appreciate all your help. Well, you look like you need all the help I can give you, child. A je trošku až divný, že mě takhle pomáhá, protože jsem pro ní úplně cizí. Tak co je tohle, počkej. It's an empty wine bottle. Prázdná láhev od vína. Takže že tady bude muset dělat nějaký alchymistický pokusy, aby jsme to víno svařili? Snad ne. There's red wine boiling in that cauldron. Dobře. Tak tam dáme to koření. I've added Mrs. Mullins's mixed spices to the wine. That should be it then. Mulled wine. No, snad víš, co děláš. Tak to dáme do té láhve. A snad to tomu Bobovi bude stačit, jako. Jestli ne, jestli bude chtít nějaký celý demijohn, tak teda bude mít smůlu. So cold, so hungry, so blind. Arms. Už ti to nesu. Už se to nese. Jedna láhev vína. Mulled wine made with Mrs. Mullins' mixed spices. Ah, the sweet scent of Mrs. Mullins and Riverwood Red. Give it here, Petal. Let me take a swig. Mu to nebude chutnat, já už to vidím. Bude něco špatně. Ah. By the balance, that hit the spot it did. I'm most grateful, Petal. You've earned yourself a silver star in Blind Bob's book. Glad you liked it. It wasn't easy getting it. Without the journey, the reward isn't half as sweet. That's, what's her name, old chestnut round these parts. Still as true as the sky is green. Green? Had an accident with a chroma charm when I was a wee lad. Every morning Blind Bob wakes up, the sky's a different color. Today it's green. Dobře, no, tak jsme mu dali víno, ale myslím, že pro nás něco udělá, ne? Že se ho potřebujeme něco zeptat. Tak povídej. Hi there. Arms for a poor. Oh, ha, it's ye. What tidings of joy do you bring me this time? Tak, hledáme tu Magdu nějakou. Do you know where I can find Minstrel Magda? Oh, he knows her, Blind Bob does. He knows her well. Nice lady. Best sort nut soup south of Lame Bastard Hill. Do you know where she is today? Oh, she moves around, Magda does. Ain't seen her round here in a while. You might try asking someone other than Blind Bob. Like who? I don't know anyone in the city. Well, you might have more luck asking Crazy Clara. Lives up Crab Bend, Clara does, on Hangman's Span, in view of Friar's Keep. Crazy as a turnip, Clara is. But she's also got a scout wing's eyes. She knows more than she lets on. Tak počkej, ale tak kde jí mám teda hledat? Hele, jsi to nějak moc zamluvil. Where can I find this crazy Clara again? You can usually find her on Hangman's Span. That's up Crab Bend east of Southgate, towards Friar's Keep, the prison. Thank you, Mr. Bob. Oh, just call me theoretically. We're friends now, ye and I. Takže to vypadá, že to bude tam... Don't mind me, good sir, madam. Že to bude tam nahoře, jak jsme šli k tomu kostelu, nebo to má být nějaký klášter teda. Takže zase musíme přes celý město. To je prostě typický, to je... Ale tak jo, proč ne, no dobře, no ale... Stejně jako, proč to ty designéři neudělají třeba... v nějakých místech, abyste přešli třeba jenom z jedné obrazovky do druhé, nebo z jedné lokace do druhé. A ne prostě přes celé město. Musím zase dolů, no.
A město vypadá docela velkolepě. A evidentně ale nepatří tomu azatskému lidu, který teda přišlo s tím vojskem sem. Ale asi tady bylo už dřív, to bylo vlastně nějaký jiný království. Nebo něco. Než sem přišli ty Azadové. Takže říkala, on říkal někde za nějakou krabí zatáčkou. Bohužel tady popisky ulic nejsou, takže... Ale už tady někdo je, takže evidentně asi jdeme správně. Bude určitě po nás tí taky víno, ne? That must be Clara. She certainly looks the part. Rozhodně na to vypadá. Hi there. Are you Clara by any chance? You've been a bad girl, Clara. You'll have to be punished. My baby. Gone. A vypadá to, že ztratila nějakýho mazlíčka, my ho budeme muset hledat. What happened to your baby? Are you a spook? Do you dangle? Never fraternize with spooks, Clara. They can eat your soul. I'm pretty sure I'm not a spook. But you do dangle. I do? I honestly don't know. Dangle from their necks, the murderers do. Mind you stay good, Clara, or you dangle too. And then you turn into a spook. Oh, no, I don't dangle. I'm alive, see? No! Clara has been bad. She must be punished. No, please, no, it burns. Pretty thing. No more, please, no more. God, I'm so sorry. I didn't mean to... Are you okay? My baby, my beautiful baby. All gone. Sleep now, beautiful. Everything will be better in the morning. I'm sorry, Flower, I'm sorry. I didn't mean to hurt you, Clara. So you lost something? Or someone? My baby. Yes, that part I got. Your baby. Is it a child? A pet? Westerlings caught him in a net, just like a butterfly. That's illegal, that is. Can't have that now, can we? Boxed him right up. We'll take care of him, put him to sleep for you. Pretty thing. Poor thing, my baby. So it is your pet. A dog? Cat? I'm guessing there are stranger pets in this world. No stranger. Best friend. You'll never have friends. You've been bad. No, please, no. My friend. You said the Westerlings took him. Who are the Westerlings? The Ghetto's Klaus, stand back. What's that you've got there, eh? Give us that thing right now. The soldiers took him. What did they do with him? We'll take care of him, we will. Gone. But close. So close. I still hear him, my baby. I still hear him crying. Do you want me to help you find your baby? Find baby? Yes, if I can. I'll try. Do you know where he is? Caged up like the twinkles in a diamond. He was coming home to Mammy. Home. Never again. Never. Never. Don't say that. We'll find him, okay? Takže budeme muset někde najít nějakýho mazlíčka. Vůbec nevím, co hledat. Nebo koho hledat. Ale evidentně budeme potřebovat ho někde najít. A vypadá to podle toho, co říkala, že ho chytili do sítě. To by mohli udělat ty vojáci. Pokud to bylo nějaký stvoření, které nevypadalo úplně přirozeně, což tady v tom světě může být úplně cokoliv, tak by znamenalo, že by ho vykopli někde do toho geta. Ale... Jak se dostat do toho geta? Sem pořád líst nemůžu. That place looks like bad news. No. Takže sem pořád nemůžu. Nebo či téhle s tou trubkou? Ta trubka něco znamená určitě, ale... Ne, s tou se nedá dělat nic. Takže to vypadá, že se bude muset nějak dostat do toho geta. A tam teda najít nějaký to zvířátko. No, ať už to je cokoliv, tak... Bez toho se asi nepohneme dál. No, přemýšlím jako... Trošku se děsím, co ta ženská bláznivá mohla mít za mazlíčka.
Nejsem si úplně jistý, co za domácí zvířátka se tady chová. Vzhledem k tomu, že tady nemají ani koně. To bude určitě něco zajímavého. Že koho se poptat, tyjo. Nech se mohl poptat nějakých těch. No, tyhle ty mě nic neříkali, ale tahle ta ženská, co tady prodává tu polívku, tak ta vypadala, že by občas něco mohla vědět. Hello again, dear. Did you change your mind? Would you like a cup of soup? No, thank you. Very well, dear. We sell Mrs. Mullins mixed spices. Not right now, usually. Thank you so much, young lady. You saved my day. Wonderful, wonderful. Tak tenhle to už mi taky nic neřekne, bohužel. Tahle ta, co tady furt nakupuje a ještě si nevybrala. Ugh, fish. A ryby nechci. Fish, snap jaws, there are so many soldiers here. Get your fresh fish. They're very impressive and handsome. Up north people are skeptical to the Azadi, but they seem so nice and friendly. To vypadá, že oni přišli někde z jihu, ty Azadové. No to je nějaká prostě armáda, která proniká někde na ten sever. Že už i z toho, když jsme je viděli poprvé, tak byli překvapeni, že vidějí zmrzlou vodu. Evidentně pocházejí z nějakých teplých krajů. A nějak to tady okupují. Ale proč se jim nelíbí ty magické rasy? Nebo respektive, které jsme vlastně ještě neviděli, ale vlastně jo, už tam s tou April tam byla taková divná nějaká postava, která vypadala jak vystřížená ze Star Wars. Kdo ví? Tak já mám jít teda jako jedině za tou hospodskou poptat se. Nebo kdo mě na ní, jo, ten slepej Bob, nebo teoreticky slepej Bob, nebo jak si říká, ten mě vlastně upozornil, že ho mám jít za touhle ženskou a ten by mohl vědět, co má za mazlíčka, takže bychom se jí mohli mohli bychom se nějak poptat, jestli neví, co máme hledat. No a v nejhorším půjdem teda nějak se snažit dostat do toho getta, ale to teda nevím jak. Don't mind me, good sir, madam. Theoretically I'm blind just a poor old blind theoretically bastard with nowhere to go. Tak ten mě neřekne nic. Tak ještě jedině tahle ta hospodská. A asi to tady už dneska zabalím, protože koukám, že zastočím hodinu. Ona ta hra plyne tak pomalu, jakože ta hodinka hraní uteče velice rychle, i když jste říkali, že jako možná by to ani nevadilo dělat třeba dvouhodinový, tak zase jako nechci to dělat zbytečně dlouhý, no, uvidíme. Hello? Yes? Oh, it's you. What can I do for you, child? I'll be back after I find Minstrom Magda. Very well, child. No, takže ta nám neřekla nic, takže to vypadá, že budeme muset nějako hledat někde jinde. A to už bych nechal teda na příště, protože ať zase zbytečně to není dlouhý. Takže jo, přátelé, jestli se vám to líbilo, tak samozřejmě můžete dát zase like, případně zanechat nějaký komentář pod videem. Myslím, že to bylo docela zajímavý, protože jsme se konečně poohlídli po tomhletom novým světě, který nám zatím nic moc neříká, málo o tom víme, ale myslím si, že nebude trvat dlouho a brzy se o tom světě dozvíme podstatně víc a asi zjistíme, co se tady děje a proč jsou tady ty vojáci a co jsou ty magické rasy a takový. Takže doufám, že jste náležitě napjatý. Tenhle ten příběh, aspoň pro mě říkám, je docela zajímavý. A těším se na to, až budeme odhalovat další tajemství, které nás tady čekají. A ostatně vůbec jako nevím, o co tady pak půjde jako dál v tom příběhu, jak to bude mít, jakou to bude mít souvislost s tím naším světem a s těma postavama, které jsme v té hře viděli a které jsme měli možnost ovládat, protože už to byly tři postavy, jestli se nepletu, že jo? Na začátku to byl ten divný chlap, který byl v tom klášteře. Jak jsem říkal, že vypadá tak z 30. let. Pak tady je tady ta Zoe a následně tady ještě ta April. A ještě bychom se měli dostat k jedné postavě, jestli se nepletu, ale to uvidíme až postupem času. Tak jo, takže ještě jednou vám děkuji za pozornost, já vám přeju pěkný zbytek dne a budu se těšit zase pozítří u dalšího dílu. Čau, čau.